Dobré ráno, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 8. září a mikrofonová za společnost XTB Zdraví Jaroslav Brichta. Tak včera na těch docela pozitivní sánce, po delší době se nám indexy docela zvedly, rostly hlavně růstovky a technologie. Včera Nasdaq dal nějaké 2%, S&P nějak 1,8%, Dow Jones 1,4% s tím, že Evropa se nám tak nějak plácela kolem té nuly. Včera zdá se tomu růstu docela pomohl propad výnosů, které u těch desetiletých splatností jsou zpátky na dosah 3,2% z těch, já nevím, 3,35% nebo kde jsme byli ještě nedávno. A u těch dvouletých splatností tam jsme taky lehce klesli, když ne tak moc, ale tak jsme nějaký 3,4% z nějakých 3,5%. Takže tohle zdá se docela dobrá zpráva, plus možná trošku v přece jenom v těch předchozích dnech indexy je hodně vyklesaly, tak určitá korekce toho propadu. Jinak, co se nějakého makra týče, tak ono tam to zase včera až tak moc nebylo, opět. Z těch zajímavějších věcí, co máme v kalendáři, tak ve středu jenom to zasedání Bank of Canada, která teda podle očekávání zvýšila sazby o 75 bazických bodů, tam žádné velké překvapení se nekonalo. S tím, že v tom doprovodném komentáři pak uvedli, že sazby ještě porostou, i když ten frontloading sa je asi u konce a ten cyklus utahování nebo ten, ten konec toho cyklu utahování začíná být tak nějak jako lehonce na dohled, takže nějaký takový signál, že prostě by to mohlo začít zvolňovat tam byl, a, ale jinak v podstatě z Ameriky včera žádné nové fundamenty z Evropy, byly tam výsledky průmyslové produkce v, v, v Německu, Halifax britský, ten byl trošku lepší. A to bylo plus minus všechno. S tím, že mluvili tam ještě představitelé Americké centrální banky, uh, Mestrová a Brainardová, uh, v podstatě podobném duchu, bych řekl. Uh, Mestrová, která uvedla, že očekává, teda, že by měla americká ekonomika spad Pardon, neočekává, že by americká ekonomika měla spadnout do recese, i když rizika toho, že by se tak mohlo stát, podle ní uh, mírně narůstají. Inflace je podle ní stále příliš vysoká a FED potřebuje pokračovat v tom utahování měnové politiky. K samotnému zvýšení sazeb nám toho moc neřekla, ale ten trh stále tak nějak jako preferuje tu možnost, že by za ty dva týdny, kdy bude zasedání Fedu, měla americká centrální banka zvýšit sazby o 75 bazických bodů, i když to není úplně priced ještě. Je to, je to větší pravděpodobnost než než, nebo řekl bych výrazně větší pravděpodobnost než 50 bazických bodů, ale není to úplně, úplně jako dané, jo, že by to měli udělat. Uh, takže tohle se nám řešilo, vyjádření těch představitelů amerických americké centrální banky. No jinak z nějakých dalších fundamentů, co tam mám, tak zajímavost Apple údajně snížil odhad pro objednávky nebo dodávky svých 14 a 16 palcových MacBooků o 30 Jedná se o ty verze notebooků, které měly být oznámeny vlastně nebo které ty ty ty, ty verze, které měly oznámeny teďka před před Vánocema Zjevně je prostě vlastně nějaká reakce Apple na zprávy o propadu prodejů, které jsme tu řešili konec konců minulý týden v souvislosti s tou debatou o HP a Dellu. No, kdy HPčku se ty, propadly, ty prodeje propadly o nějak 27%, takže reakce Apple asi pochopitelná z tohoto, z hlediska. Jinak včera prezentoval Apple ty své novinky a znova nic neho, nového nepředstavil. <laughs> dělal si srandu, ale já jsem, já jsem se na to snažil chvilku dívat, ale když tam ukazovali, že na větším displeji, teď uvidíte více při surfování více, více textů, tak jsem to vypnul. Uh, ale samozřejmě jako, ta prezentace byla o novém iPhoneu, byla to byla o nových těch sluchátkách, jak to jmenuje, AirPods. A tam byly ještě hodinky. Uh, takže asi uh, něco nového tam představili, předpokládám. Uh, No a co tady máme ještě dál? Včera prosím CD Projekt. Vzpomínáte si ještě na CD Projekt, tak jsme to řešili v roce 2020. Spousta z vás se na to ptala, bylo to strašně populární před tím Cyberpunkem. Tak včera reportovali výsledky za, za to minulé čtvrtletí, které podstřelili očekávání, protože, protože ty příjmy z prodeje Cyberpunku postupně začínají slábnout. A jsem se tak jako k tomu po dlouhé době vrátil a vypadá to, že ta akcie je teda už jako solidně vyklesaná. V tom minulém, minulém kvartále tržby byly nějaký, respektive, ano, tržby nějaký 161 milionů, nějakých nějaký 44. A když se podíváte na to, jak vlastně oni kdy vydali ten Cyberpunk, to bylo čtvrté čtvrtletí 2020, mám pocit, že jo. No, to vydělali 900 milionů, nebo respektive je 16, eh, 1600, 1,6 miliardy a 970 milionů byl net income. a pak samozřejmě ty, ten net income výrazně klesnul a tak nějak jako v tom letí byl taky nějak přes 100 milionů a ta čísla prostě postupně slábnou. A právě v tom čtvrtém čtvrtletí 2020 byl vlastně pík toho, toho cyberpunku, respektive toho CD projektu. A od té doby ta akce vlastně jenom klesá. No, to je, uh, by the rumor, sell the news. Jo, samozřejmě tam asi velkou roli taky sehrálo to, že ten release byl jako dost nepodařený. Se o tom taky bavili v tom v tom toho uh, roku 2020, ale uh, jo, strašně přehypovaná věc. Každopádně, pokud někdo tomuhle tomu hernímu studiu věří, tak samozřejmě teď ty ceny už začínají možná dávat trošku větší smysl. No, těžko říct kam až to může vyklesat. Jo, je to prostě strašně blbě čitelný biznis. Uh, uh, přijde rok, kdy mají nějaký silný release a najednou vydělají prostě miliardu, jo? Uh, což je v podstatě uh, jedna desetina uh, toho celkového market capu momentálního. No ne, už, už má vlastně, už jsou na 8 miliardách, tak je to dokonce 7 miliard, když, když, si dáme enterprise value, takže jedna sedmina řekněme toho, toho enterprise value, Uh, takže je hodně volatilní, každopádně se podíváme na ty očekávané zisky momentálně jak jsme nějakých 200-300 milionů, uh, což je pořád nějakých řekněme 20 něco press earnings, což asi se dá, když, když tomu přišteme třeba nějaký silný rok, kdy budou mít zase nějaký třeba nějakého výčera nebo něco, takže takže tak jenom takový flashback, teď už se na to nikdo neptá. V tom roce 2020 se na to tady všichni bylo to strašně oblíbená akcie. Teď je to tak jako pozadí, což, což může být, pokud té firmě věříte, možná nějaká rozumná doba třeba tam nějakou pozici budovat. Není to prostě absolutně žádné doporučení, jo. já, jako já tam vůbec nemám pozici, neplánuju nic, jenom, jenom, jenom je to, ten, je to ta cykličnost, o které se třeba bavíme u některých dalších společností, jo. tak to je vlastně, tady jsme třeba už na nějakém, blížíme no, se na nějakém, nějakém to, to je spodní, spodní části toho, toho cyklu možná u nich těžko říct, uvidíme, můžeme, to, můžeme se třeba zase za rok podívat, kde budou. Takže CD Projekt jenom tak na okraj. No a to je více méně všechno ode mě. Když se podíváme na na S&P za ten včerejšek. A na ty jednotlivé firmy v rámci indexu, tak máme tam něco zajímavého. Amazon přidal 2,6%, Tesla přes 3%, Next teda 33% v plusu, Lowe's přidal 4%, Netflix 4% a tak dále a tak dále. V podstatě nám všechno, všechno rostlo. Dobrá, a co se týče dneška, tak samozřejmě dnes nás bude velmi zajímat zasedání Evropské centrální banky, které nás čeká teda A teďka dívám, není tady náhodou posunut? Ne, ne. Ve 14.15 ve 14, to bylo. Jo. Je tady, tady posunutý čas nebo něco? Asi ne, no to je jedno. Každopádně zasedání Evropské centrální banky, od které se čeká zvýšení sazeb o 75 bazických bodů. My jsme se o tom bavili na začátku tohoto týdne, že to taky není úplně stoprocentní že to o těch 75 pozicích budu zvednout, takže ať už udělají cokoliv, tak se dá říct, že pro určitou část trhu to bude překvapení. A kde to máme? Tady tohle, jo. Trh teda čeká 1,25, ale když tam dáme ty, ty ohrady analytiků, tak vidíte, že docela dost vkud velká část těch analytiků počítá s tím, že by to mohlo být pouze o 50 bazických bodů. Takže se máme na co těšit, uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě bude to důležité pro ten další vývoj na euro, případně pro evropské akcie. Bude tam mluvit gardová, potom bude mít tiskovku, klasika prostě. Takže tohle to bude věc, kterou, která bude investory rozhodně velmi zajímat. No a máme tam ještě Zásoby zemního plynu, zásoby ropy ve Spojených státech. Amerika opět na data docela chudá, Ta, toho ten týdno moc nenabízí. Takže to bude dnes hlavně, pravděpodobně o tom zasedání Evropské centrální banky. Tak pohled ještě na FX. Včera s tím, jak jsme byli zpětky toho risk on efektu, tak se řekněme začalo trošku dařit těm, těm rizikovějším měnám napadu paru s americkým dolarem. Euro se vrátil zase k paritě na páru s dolarem, Libra nám dokázala taky trošku spevňovat, i když se včera teda dostala na nové low a byla nejlevnější od roku 1985, takže Libra teda jako solidně slávné samozřejmě reakce na tu vysokou inflaci, zpomalující ekonomiku a tak dále a obecně silný dolar, který dostane na všech párech. Japonec, Sense se ten je pořád slabý, E, nějaký 144 jenů za dolar. Kanaďan e, nám včera měně spevňoval, ale v podstatě i ty ostatní měny spevňovaly, ale v, v velkou část se ztrácí. V podstatě napadu se zemřecky stále stále drží a víte, že dnes ráno už třeba Australan znovu ztrácí. Jo, nebo zladěn taky, takže že by to nějak jako, v, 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 že by se nějak ty ostatní měny, měny schopily, to se úplně říct nedá. Zlato 17,14, stříbro nějakých 18,4, ropa ta teda pokračuje v tom propadu uh, už jako docela solidně už jsme na nějakých 82 dolarech, kdo by to byl uh, řekl ještě před několika měsíci uh, takže tady ten výpady pokračuje, určitě samozřejmě obavy z povolání ekonomiky, lockdownu a tak dále tak dále um, tohle je S&P teda s DAXem, uh, Bitcoin nějaký 19300 Ethereum nějakých 1636 Nadgaz nám klesnul pod 8 dolarů v Americe a pšenice nám trošku vzrostla včera, když to nebylo zase tak velké, ale reagovalo na ty komentáře Putinova, teda Putina o tom, který tak nějak naznačoval, že by ten pšeničný deal s Ukrajinou o tom, že vlastně Rusko nějakým způsobem nechá jo, ty lodě vyvážet tu pšenici takže že je v ohrožení kvůli vlastně tomu, jak vlastně, jo. No, sankce a tak dále takže všechno takže, se nám trošku vystoupilo a zatím, zatím nic úplně zásadního uh, tak ode mě je to teda asi všechno když se podíváme teď ráno na ty futures, co dělají, tak v Americe plus minus držíme ty včerejší pozice, v Evropě dá se ty taky, takže tady žádná velká změna a uvidíme teda s čím dnes přijde Evropská centrální banka tak jo, uh, pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi tedy nechali pod mým včerejším videem. Tak, ahoj, Ardo, je možné vypíchnout třeba tři ukazatele, podle kterých se rozhodnete analyzovat společnost hlouby nebo ji víc neřešit, případně pokud ne, ukazatele, tak co konkrétně je pro vás tím základním lákadlem k hlubší analýze. Uh, cena, samozřejmě. A možná vás překvapím, ale jako, to, to, nebo cena, jo, cena, tu cenu víceméně nějakým způsobem uh, určuje press, press earnings nebo prostě kolik dělají cash a kolik je ten market cap, jenže zase ne všechny firmy jsou, jsou uh, v tom, v té fázi, kdy už jako vydělávají peníze, jo? takže společně s cenou taky nějaký příběh té společnosti, uh, ten biznis, ve kterém se podniká, ve kterém teda se pohybuje, uh, kolik třeba potřebuje kapitálu uh, pro chod toho biznisu, jestli je kapitalově náročná nebo není. Uh, management velmi důležitá věc a celkově nějaká, nějaký ten příběh té společnosti. Uh, nejsou to nějaké úplně hard ukazatele, že bych měl prostě jo, bych pak jako sledoval. Uh, Pricebook, uh, ROI a tak dále, protože vždy nevždy ne, ne, ne ty ukazatele jsou úplně uh, vhodné pro všechny firmy. Jo. Takže to není tak takový nějaký ukazatel, ale je to opravdu nějaké, nějaké úvaze na to společnosti jako takovou. Jo. Zajímá mě ta firma, ten produkt, ten příběh té společnosti, proč je tak levná nebo drahá, no spíše levná teda ideálně. Musím Musí mě to prostě zaujmout, jo, z nějakého důvodu. A vlastně, když se dívám, jsem se nedávno díval právě na ten, na ten třeba, na ten, co jmenovalo, boot uh, BARN, a jak se to přesně. No, prostě firma, někdo, někdo z vás to tady nabídnul, uh, boot BARN Holdings, společnost, která prostě provozuje obchody v Americe, kde prodává jako ty koubojské boty a nějaké další vlastně prostě, pracovní oblečení. Um, tam, tam nic není pro mě. Jo? Uh, snažil jsem se, ale nic tam není, protože je to prostě jedna z x společností, které na tom trhu jsou. A velmi podobná čísla jako všechny ostatní společnosti a já nejsem schopný prostě najít tam ten, ten, rozdíl, jestli tohle je ta to správná nebo není. Jo. to, vypadalo to třeba jako zajímavě, ale prostě, jo, když jsem se díval na konkurenci nebo další filmy podobného ražení, tak všechno vypadalo stejně. Jo. Valuace všech všichni je stejná. Jo. <laughs> těžko, se mi tohle, těžko se mi tohle pohybuje, vždycky potřebuji něco to je něčím aspoň trošku originální, to mě to aspoň takhle jako by láká. Jo. E, nebo něco tam musí být zajímavého, co mě fakt jako, jako trkne trošku. A to, to, často v těch číslech vůbec není. Jo. To z těch čísel nevíš, to je vlastně třeba ten něco. Já nevím, vlastně nějaký zajímavý příběh, nebo prostě vlastně ten management musí být něčím, něčím, jako zajímavý pro mě. Jo? A musí být třeba founder, jo. to velký podíl, musí nakupovat akci, já nevím, cokoliv zajímavého prostě v tom, tomhle, v tom, jo. A co mě tak jako chytne. Tak, dobré ráno, Jardo. Chtěl bych se zeptat na firmu Nike. Podle mě se akcie prodává za super cenu na to, že je to takový gigant a od minulého roku jsou nějak 35% minus. Lidi si boty, lidi si boty a oděvy kupují neustále. Poslední dobou je Nike vidět všude. Ponožky, produkty Air Force, trička, batohy. Není to produkt, který si lidi kupují z člověka na člověka jako například auta, taky se tyhle boty berou jako investiční aktivum, limitky, jaký máš na tuhle firmu názor, já v aktuální ceně vidím příležitost a budu dokupovat, jestliže se při zimní krizi ještě propadnou tím lépe. 29. mají earnings, děkuji a pěkný den přeju. Tomáš, Tomé, díky za dotaz. Nike je samozřejmě vynikající společnost, ten jejich brand je uh, strašně silný a unikátní uh, takže jako jejich marketing a vůbec ten, to, tyhle ty věci to dělají fantasticky, ukážte uh, tu valuaci jak to vypadá 170 miliard uh, 6 miliard net uh, Ty multiples tady jsou kolik 28 to se může zdát docela dost má no, není to málo, ale tato ta firma si rozhodně zaslouží vyšší multiple, podle mého názoru. Ale 28 nemá žádný dluh, to je velmi jako pozitivní. Ale není to úplně můj typ biznisu, jo. Já tyhle ty firmy úplně nevyhledávám, ale to, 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 je jenom samozřejmě můj problém, ale naprosto rozumím, že tyhle ty firmy dokupuje. No? já prostě chci být trošku jako více v riziku, uh, jako hodně tolerantní vůči nějakým jako rizikovějším věcem, takže proto to úplně nevyhledávám. Uh, každopádně uh, tohle je jako super business bez diskuze, uh, jenom by to, bylo trošku levnější. No. 28 PS earnings, to je, jo, firma, oni moc nerostou, i když taky to není úplně špatné, vlastně nějaký jako, uh, high single digit růst tam asi je, před covidem rostly okolik, nějaký no, 6%, 6%, 7%, no to bude to něco takového. No. High single, mid single digit růst tam bude. A... Brand je to skvělý. Co by tam trošku vadí, musím říct, je ta expozice, a to je u všech firm, jo. Ta, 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 orientace na tu Čínu samozřejmě a ten jejich trh, tam je určité riziko. Vzpomeňte, jak, jak se řešila ta situace v tom, tom kopěch gurů a jak jo ty firmy musí našlapat strašně po špičkách jo, vedle té, že jo, to je ta vlna z toho, z toho, jak se jmenuje region, tím to úplně vypadlo, no to je jedno, prostě z toho regionu, kde jsou ti jo, tak tady tam ta, ta ta force labor prostě a tak dále a obvinění z toho, že oni používají tu bavlnu nebo ne, tu to, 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 to vlnu, ne, ale prostě to je jedno a, a teď oni řekli, že to jako nepoužívají, a, a Čína, proč to nepoužíváte, myslíte, jo, vlastně, prostě, jo, komplikovaná věc, kdy musí pak našlapat po špičkách a nikdy úplně nevíte, co ta CCP si na ně vymyslí. Takže oni na ně samozřejmě nějakou páku mají, mají to nějak tu geografii. Greater China mají nějaký 16, 16%, ale je to možná taky jejich nejvíce růstový, no, je to jejich nejvíce růstový trh, jo, takže tohle je možná trošku problém u nich. Ale jinak, nemám vůbec, co bych vytknul, možná jenom uh, tu cenu. No, to, že se propadly, je fajn, ale pořád nejsou nějak úplně, úplně nějak jako extra levní. Jo. No. Každopádně firma je to skvělá. Tak, a dá se Předpokládat, že po oznámení sektorové daně na banky půjdou tituly jako RST Komerčka ještě níž, nebo se domníváte, že toto je už zahrnuto v dnešní ceně a po oznámení daně to bude spíš kosmetika, kosmetika procent? <laughs> Davide, těžko říct, protože samozřejmě já teda úplně to nestuduju, nevím, jaké fázi to je, ale nemám pocit, že bych viděl, že někdo se k tomu vyjadřoval ve spislu, kolik ta sektorová daň vlastně bude. Jo. Takže pokud by to byla nějaká větší pálka, tak samozřejmě ty akci můžou reagovat ještě větším propadem. Jo. Pokud by to nebylo moc, tak naopak jim to může pomoct, takže tam bude záležet na tom samotném oznámení. Tak Filip, dobrý den ke společnosti KLA tenkor. Není validní ta teze, že nyní ve spoustě zařízení ještě používají low end chipy 60 až 100 nanometrů. Vyráběné bez nutnosti použití technologie pro high-end chipy právě od KLA. Trend je ovšem takový, že zařízení jsou víc a víc smart, minimálně integrace a Wi-Fi, počítání všeho možného, co jsem si do nedávna ani nepředstavovali, a tedy potřebují rychlejší chipy, a tedy se zvětšuje poptávka po high-end chipech transitivně po produktech KLA. Jinými slovy, vůbec nemusíme být na vrcholu cyklu. Děkuji za názor. Potom ještě tady Robert píše, ke Kele, jestli jenom ukážeme, tak se nemůžeme podívat. Filipe, možná máte pravdu. Já nevím. Co vím, nebo myslím si, že vím, je to, že ten růst jejich z těch posledních, řekněme, dvou let byl tažený těmi investicemi nebo ten, ten, jo, těmi investicemi do těch nových, nových fabrik na výrobu čipů. Takže pokud by tady došlo k nějakému zpomalení, tak pravděpodobně zpomalí i oni. Jo. To, co píšete vy, jo, to je docela zajímavá myšlenka. Možná je to nějaký silný tailwind, který do budoucna jim bude pomáhat možná máte pravdu. možná ten, to zpomalení tam nebude kvůli tady tohle tak velké. Já, já prostě nevím. Jo. jenom, jak jsem říkal včera, i předevčí, myslím, um, na mě to dojem, že jsme na nějakém, jo, na nějakém vyšším, na nějakém vrcholu cyklu, nebo lehce za ním, a ne, nejsem úplně komfortní s tou, s, tou, s tou, situací u těch, u v podstatě všech těch semiconductor společnosti. Ale, ale, Možná máte pravdu s tímhle, jo. těžko říct. Když se na to kejlem podív Když se na to podíváme jinak, tak oni se prodávají jako na první pohled docela levně. Ten multiple tady bude kolik? Oni mají nějaké 3 miliardy, letos se čeká, nebo v tom roce 2023 se čeká 3,4. Market cap nějakých 47 miliard, takže ten multiple tady bude, jo nějakých 15, což je tak jako historický, historický normál, řekl bych, u nich. Ale samozřejmě, jo. Pokud ten cyklus pomalí, tak jo, to je pořád to samé kolečka, prostě, tak ten, ten multiple se může jako zvětšit, zvíči, zvýšit. Rob se ptal na to, jaký na ně mám názor. Za mě tohle je jako vynikající společnost. Mně se na nich strašně líbí, že jsou hrozně jako málo náročný na capex, mají jako velmi vysoký výnos a ten investovaný kapitál, to je super. Líbí se mi na nich to, že třeba nemají tak dominantní postavení jako třeba ASML ve výrobě těch, těch mašin, ale taky u to, v tom, v, tom, měření a, a tom managementu jídlu, tak jsou tam taky, myslím, že tam jsem četl, že jsou čtyřikrát větší než jejich nejbližší konkurent a v některých těch segmentech mají nadporobiční market share. Takže zdá se, že jako tady taky docela dominantní postavení, líbí se mi na nich management, všichni ty lidi, co tam jsou, jsou tam strašně dlouho, jsou to odborníci na slovo zatí. ten jejich CTO má, mám pocit, několik patentů vlastně, a to je jaký, jaký asi jako na, chvíle, na, na půl genius možná. Takže jsou tam prostě inženýři, nejsou tam jako právníci a tak dále v tom vedení, to asi jde vidět. Líbí se mi, že nemá žádný dluh, líbí se mi skoro všechno o té společnosti, až na to, že si prostě nejsem úplně jistý tou, tou valuací, no. A um, A jo, a, no, pardon. A ještě se mi líbí jedna věc u nich, která je docela jako důležitá, a to je ta jejich zase orientace na Čínu, jo. Protože Čína je pro ně docela důležitý trh. Oni tam nějaký, to je největší trh pro ně, mají tam nějakých 30% z tržeb. A samozřejmě, jo, jsme viděli ty zákazy uh, pro Nvidia, respektive, že Nvidia musí žádat licence, Jo, Micron taky tam má nějaký, a teďka, na, na co kdyby jo, jo, nějaká další regulace přišla i pro pro té, ty lety. Jo. Takže to mi tam taky trošku vadí. Jo. A zase důvod, proč se mi to nechce úplně nakupovat na nějakém vrcholu, jo, nebo podle mého názoru. Jo. Takže tak jako mám na watchlistu a třeba někdy přijde správná doba. Jo, ta Čína tam mě tam trošku, trošku jako štve, protože zase, zase, když se podíváte, tak ten podíl uh, té Číny, momentálně 28%, před covidem to bylo 26, 15, 11, 14, takže velká část toho růstu v těch minulých letech zase, takže na Čínu, jo. Jinak, jinak nemám vůbec nic, co bych zase vytknul, podle mě je to je fantastická společnost. Tak. A je to hlavně nějaká zase možnost, jak, jakým způsobem ty semikonekte zhrát, uh, když nechcete jít do toho asemolo, které je třeba jako výrazně dražší. No. <coughs> tak, uh, co říkáte na iPad, výsledky nic moc a přišel se šup. A uh, nevím, jaký byly výsledky, když tak něco k ním uh, napište. A je trošku znám, ale, ale uh, třeba představte nám je pro ostatní. Tak, YouTube je plný děsuplných vyjádření Katie Wood a čamáta. 90% dolů do konce měsíce. Bezvýznamní lidé to určitě nejsou, ale to je asi přitažené za vlasy, ne? Skoro mi to zní jako pokus o manipulaci s trhem. Máte na to nějaký názor, viděl jste nějaké videa? Tomáš, vůbec nevím, o čem mluvíte. <laughs> Nesleduju moc Čamáta skoro vůbec, tak Katie Wood je, je zajímavá investorka já ji zase až tak moc nesleduju, ale ona každý ten den po těch NFPčkách, každý měsíc vydává nějaký nějaký jako takový videoreport, který je docela zajímavý, musím říct. Já se na občas dívám. mně se líbí, že ona nahlíží vlastně na spoustu věcí jinak. Nemusím s tím vždycky souhlasit, ale já si rád poslechnu nějaký jiný názor, takže přijde mi originální. Jo? a občas tam má jako velmi zajímavé myšlenky, podle mého názoru. Ale samozřejmě, co se týče toho investování, tak tam, tam se asi úplně moc nes, nesejdeme. Já teda taky vyhledávám jako růstovky momentálně rizikovější věci, ale ono na můj vkus strašně moc tradí. Teda. Ale nemám pocit, že by predikovalo nějaký Armageddon. Nevím, z kým to máte, Tomáši. Ono naopak mi přijde, že je pořád jako hodně bullish na, na celý ten sektor těch růstových společností, technologie a tak dále. A očekává dokonce deflační taky silné v blízké době. A, takže něco, co by těm trhům spíše mělo pomoct. Tak, jaký má názor na 3M? To jsme tady měli nedávno, tak když tak se mrkněte, dva, pár, pár dnů zpátky. E, dobrý den, jak vidíte dole PLC, jen Barta tam koupil 5%. Já myslím, že někdo se na to ptal i tady, ne? Jo, tady mám vaše mi to dotazy, já se na to, to můžeme podívat. Tak tohle je teda všechno z YouTube a pojďme na vaše mi to dotazy. Dobré ráno, Jardo. Předně vám děkuji za vaše skvělá ranní zamýšlení a komentáře. Je to moc povedené a praktické. poslední době tu často řešíme firmy v odvětví polovodičů, které jsou kotované na bruzách, například TSMC, Micron, ASML, Nvidia, Intel nebo AMD. Možná by akcovému začátečníkovi v této slibné oblasti pomohlo toto základní rozdělení. Za A. Výrobci speciálních strojů linek na výrobu čipů, to je ASML, Applied Materials nebo LAM Research. Přímý výrobci čipů Samsung Electronics nebo Micron Technology a TSMC, a potom výrobci grafických karet a procesorů Intel, AMD nebo Nvidia. Snad tato základní struktura pomůže i dalším dožátačníkům zajímající se o toto odvětví a poslouchají vaše komentáře. Díky Tome, Já bych to ale možná trošku změnil, to rozdělení. Já myslím, že to je, jako, tradičně se to dělí na uh, ty firmy, které ty čipy navrhují, to je právě třeba AMD nebo Nvidia, uh, potom ty, které to vyrábí. Uh, to je právě TSMC, Samsung, uh, Micron nebo Intel. Intel je v podstatě v obou těch dvou fázích, on je i vyrábí, i navrhuje, takže to je takový hybrid. Na což teďka poslední docela, dobou docela, docela doplácí. No a pak jsou potom ti výrobci těch, těch, těch linek a tak dále, které jsou používány na výrobu těch těch čipů, a to je tady, jak tady píšete. ASML, Applied, LAM Research. Uh, nebo bych tam třeba ještě odpovědnil to KLC kteří vyrábí nějaký se mašiny na to měření a management to a tak dále. Tak, for farmers, ty jsme tady neměli už nějakou dobu. Dobrý den, Jardo, mohl byste se prosím kouknout do Bloombergu a po delší době probrat opět výhodná společnost for farmers. Momentálně je pěkně vyklasaný a i přes všechny pro, uh, protivětry, jako jsou například zvýšené náklady na personál, paliva, hnojiva, útum chovu skotu a tak dále, je stále ziskový uvažuju o dalším přikoupení a naředění pozice. Přijde mi, že téměř, že téměř vše, co se válí, a snad i ještě mi, že téměř vše, co se valí, jo, válí. a snad, ješ, snad i ještě může valit na Evropu, je ji započítáno v ceně, tady snad kromě války. Máte nějaký názor na budoucí možný výhled jejich podnikání? Díky za vaši každodenní práci a pěkný den. Mně se ta firma líbí, já jsem je měl, pak jsem je teda prodal, že jsem sešel na ty, na ty a Oni uh, doplácejí hold prostě na tady ty věci, které jste popsal, hlavně, hlavně ty energie a tak dále. Ale myslím je to pěkný, nudný, stabilní. Myslím si, že uh, je to taková jako pěkná firma, která by mohla těžit z toho, až někdy v budoucnu ty energií, energie budou zase v Evropě klesat. No? Uh, tak uh, toto by pro ně mohlo být takový velmi silný uh, tailwind, ale do té doby prostě um, ty zisky jsou, jsou výrazně nižší, než kde byly dřív. Oni podle mě jsou schopni dělat na nějaké normální době v pohodě 50 milionů euro, což by v podstatě dnes se prodávají za nějakých 250 milionů na market capu. A což je desetinásobek toho, co dělají teď, zhruba nebo co se od očekává, takže pořád docela v pohodě. No ale prostě je to, je to firma, která je, je zasažena jo, všemi tady těmi lidmi, a věcmi, které se týkají v podstatě všech evropských firm. Ale jinak jako business fine, žádný velký dluh, jo, peníze stále vydělávají zase. A ten to od nich očekávají nadále, ty analytici očekávají. Četl jsem ten jejich poslední report, tam psali, že, že už konečně teda můžou, že už začali zvyšovat ceny. Předtím ten, v bylo roce 2021, tak byli trošku problémy tím, že jim rostly ty náklady, ale oni to nechtěli moc přenášet na ty zákazníky, ale už to přenášejí, takže a díky tomu jsou zase v zisku. A nebo ten zisk si minimálně brání už na těch 20 milionech euro, euro. Takže jo, v pohodě, biznis tam jako nic úplně zásadního, problematického není, jenom prostě Evropa, energie a tak dále. Tak a poslední je na to dole, dol, dol. Dobrý den, sledujete nákupy českých miliardářů, zaujal mě nákupy na Barty, Dubna do srpna si tvořil pozici, já budu říkat dole, jo. <laughs> do, nebo dol do PLC až na 5,2% při market capu 850 milionů dolarů. Je to po loňském spojení, nebo dol je spo, po spojení, spojení s irským Total Produce, největším světovým producentem ovoce. Založena byla v roce 1851 a na burze už je po druhé, kdy od 2019 a 2013 byly, kdy z burzy stáhl nový majitel David um, David Murdoch. Uh, doporučí seriál The Loudest Voice. Uh, společnost má sídlo v Dublinu, zaměstnává 80 000 lidí, vlastní 40 000 hektarů půdy a prodává do více než 90 zemí světa. U nás pod značkou Hortim uh, dodávají do všech velkých obchodů Albert, Kop, Globus, Kaufland, Košík, Makro, Penny, Rohlík, Tesco, Quanto, Brněnka dokonce, i do Brněnky dodávají. Neznám Brněnku vůbec. Firma už je dva roky ve ztrátě, ale před covidem dělala 50 milionů ročně. Po sloučení z produce se produkce, produkce zadlužila na 1,5 miliardy dolarů. To by ale mohlo přinést jejich příjem. To by ale mohlo přinést jejich příjem 66 milionů euro. OK, tak chápu tu větu úplně. Můžeme se na dol podívat, do terminálu bude z Barty další Forest Gump, který taky investoval do společnosti s ovocem, děkuju. <laughs> Já to moc nesledu a každopádně na Twitteru jsem něco viděl, ale, ale moc je neznám, musím říct. Tak se pojďme podívat, výrobce ovoce, to jsme tady ještě neměli. To bude asi hodně jako low margin, no, je to tak. Hrubé marže pouhých 7%. A, takže tam to musí všechno vynahradit to volume. Bohužel tady nemám čísla nějak dřív, tak nevím, jak dlouho jsou na burze teda. Každopádně mají by nějak, marketka by nějakých 800 milionů. A Enterprise value nějaký 2,5 miliardy, tržby jsou nějakých 9,1, jo. Tak price to sales tady bude kolik? 0,1, jo. Tak tady je krásný důkaz toho, že nevždy nízký price to sales znamená, že se jedná o dobrou firmu. Jo, to je hold prostě, jo, nízké marže a nízký price to sales. Uh, tak to jenom ale úplně mimo, to s tím nějak nesouvisí samozřejmě. Uh, No. Říkal jste 50 milionů, že nějak jsou schopni dělat. To je takový jako zajímavý biznis v tom smyslu, že v momentě, kdy máte tak strašně nízké marže, jak máte, jo, ty, ty ten, ten, ty profit marže jsou pod procentem, tak tam stačí fakt jako málo, jo, abyste trošku dokázali zvednout marže třeba o půl procenta a najednou zvojnásobíte, zvojná to bottom line. Jo. Což je u těchto těch biznisů eh, na jako obrovské riziko, že jste na takovém tenkém ledě, na druhou stranu je to obrovská příležitost, pokud jo, jste schopni to nějak tvíknout a a trošku efektivně na najednou prostě máte dvounásobný zisk. Jo. Takže tohle je jako, jo, zvláštní, takový zvláštní biznis. Vůbec nedokážu posoudit jak moc je to v, v realistické do nějak zvyšovat ty marže do budoucna, ale pokud jo, tak by to mohlo být zajímavé. Vidíte, že Bloomberg čeká nějakých 100 milionů letos. 120 příští rok, což vypadá hezky ve vztahu k tomu Price Earnings, ale ne už tak hezky ve vztahu k tomu Enterprise Value, už je nějaký 25 násobek, což je docela dost. Um, nevím, no, růst tady asi nebude úplně moc, moc velký. Um, Vzhledem k tomu Enterprise Value, právě vzhledem k tomu dluhu, který jste tady přeslal, to mi to nepřijde nějak jako úplně super levné, když to co dělá ta akce Ale moc je neznám jo, to je takový pohled můj první, úplně laický, no určitě. Um, due Diligence, uh, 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 těch lidí, co to nakupujou, uh, bylo, bylo větší, než moje, které tady asi za pět minut nějaký názor uh, vyplivnu. Takže, Ukažte, kolik to žere kapitálu. A ta balance je docela velká, nějaký 4 miliardy. A to je výnos na ten investovaný kapitál, to je asi úplně nějak jako závratný. No. OK, tak Takže asi tak ode mě. Dobrý, tak to je všechno, mám pocit, další dotazy tam nebyly. Nebyly. Tak jo, díky za dotazy, samozřejmě pište dál a uslyšíme se znovu zítra, mějte se krásně a naslyšenou.